Musím akorát trefit tu odbočku a... Myslím, že to byla nějaká první doleva tady, co potom bylo, to ne, vole. To ne, to byla taková souměrně z toho, to nebyla jakože úplně, no. Tady je to. Kolem těch stromů. Jo, a tady není. Toto je ono. No. Ne, to není ono ještě. Za tím to bude doprava, ne? Říkám první taková nějaká Tady tahle, tady je to. odbočka doleva, vole. To říkala něco Tady ne pohlavní, tady ne pohlavní, ale rovní. Jo. Falling from the sky, you must have shattered on the wrong way. You brought so many to life, and now you're by yourself. And there comes a point in every fight where giving up seems like the only way. When everyone has said goodbye, and now you're on your own. If you need somewhere to fall apart, somewhere to fall apart. Už? Jo, už. A ty? Už. Tak. Tak, jako to je fakt pro Terku. Dobře. Tak, Teresce přeju všechno nejlepší, samozřejmě. A štěstí, zdraví, lásku, aby dodělala školu. A tak. Well, the ruins of man, the bloodied rag, neither fool, the bull, the powdered hag, the nights they make, the rattle lad, the wolves that follow the outed man, the fallen star, the way we are divided, the rules that never ever multiply. You must have fallen from the sky. You must have come here all the wrong way. Tak já bych chtěla popřát Teresce hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky se Zdendem a hodně studijních úspěchů a vůbec úspěchů v životě a říct si, že ji mám hrozně ráda a že je mě strašně blízká. Will they call you saint? The basket case, the rules of thumb you have to break. The raging skull, the rag to the bull, the nails that drag in either hand. Ale všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí. A hlavně to zdraví, protože to je jediný. A to je tak asi všechno. No. You must have fallen from the sky. Teď. Takže ahoj Teresko. Já ti přeju všechno nejlepší, hodně všeho dobrýho, hodně, abys byla šťastná a pořád usměvavá a mám tě ráda. Breaking up in the station, the final train. I don't even know if I'll ever see you again. Is it a choice that we even have? Bang, bang down on piano till I smash the keys. Living alone with the melodies. No, tak přiznávám se, že jsem čekal 22 let pro to, abych mohl nazbírat 22 000 odznáčků. Tady je jenom sbírka těch nejvzácnějších, které mám. Můžeme zhlédnout nějakou škodovečku, můžeme zhlédnout nějaké UPčko Bučovice, tady je, přesně tady je. A můžeme zhlédnout nějaké UP Rousinov, které je zhruba v těch místech. Děkuji ti, Teresku, za to, že můžu s tebou oslavit tvoje 25.
22 a doufám, že si krásně užiješ. can't escape. I'm trying to pull myself away. Lately, when I get lost, there's this thing I know. Even the dogs have somewhere to go. Everything comes if you just let it be. Kurva, to přerušilo to video. Teresko, všechno nejlepší. Já ti přeju všechno nejlepší, Teresko. Seš tam? A já bych ještě chtěla říct, že mám Teresku strašně moc ráda. To si neřekla. Kvůli tomu jsem to zapínal. No jistě. Tereska je jedna moje z nejlepších kamarádů. A jsem ráda, že s ní můžu taky oslavit 22. narozeniny. Škoda! Svědky toho, jak se tady dneska někoho Kurva! Do hajzlu! Ne! Do hajzlu! Protože mi natáčel moje pozadí, chápu, že to je úplně Tak vážně hrozný materiál, který se nemůže nikam dostat. Abych tomu řekl, že jsem to byla naprostá obscénnost, ale z toho záznamu jde rozhodně vidět, že oba z účastníků mají v sobě určitý intimní vztah, který skrývají s sebou samým. Že například Lucka má svého přítele, kterému předstírá lásku ovšem. Karol asi od ní vyhrává.